Velký 24-palcový monitor Acer využijete jak v domácnosti, tak i v práci. 60 cm široká úhlopříčka vám poslouží pro hraní her, sledování filmů, ale užitečná bude taky pro školáky při psaní domácích úloh. Samozřejmostí pro takto velký monitor je i Full HD rozlišení, které je zárukou skvělého obrazu, zároveň poskytne dostatečnou hustotu pixelů pro ostřejší detaily. Živější barvy a ostřejší detaily pocítíte především díky vysokému dynamickému kontrastu 100 milionů ku 1. Díky nízké odezvě 5 milisekund sledujete obraz bez sekání, což oceníte hlavně při hraní akčních her nebo při rychlém střídání filmových záběrů. LED podsvícení je úsporným řešením spotřeby elektrické energie, což je dobrá zpráva pro vaši peněženku. Možnost naklánění monitoru pro vaše optimální pohodlí je samozřejmostí. Pro propojení monitoru s většinou současných počítačů využijete konektor VGA. DVI port slouží pro kvalitní digitální přenos z moderních grafických karet. Díky 4 závitům máte možnost váš monitor uchytit přímo na zeď. Jako příslušenství doporučujeme webkameru pro online komunikaci, komplet sluchátek s mikrofonem a čistič displeje. Full HD rozlišení, rychlá odezva 5 milisekund a úsporný provoz z tohoto monitoru činí skvělou volbu pro práci i zábavu. Perfektní obraz díky vašemu novému monitoru Acer vám přeje tým OKAY.